Nezajetá. Aha. Naopak. Je tu. Čo? Co mi k tomu řekneš? Co chceš víc pič? Enduro toto! Ale je tady. Jo, to je přímo hod, jak ho znám. Čo to volelo, ty kurvová stromek? Čo to není možné, ten žervis? Pěkně. Pěkně. Poledu, poledu. Kurva, a jedeš. Musíš otočit, jo?
trofik toto. Seber této hovno. Udržel! Tak to meteka totálně vykončilo. Tak jsem dostal hovnání, vole. Jedno konečně, pojďte. Jsem dostal hovnání! Vojku, a rozejce. Nebojte, nejsi se bádl. Kamo, pičo. To je navždy, hej. Kamá, ty jsi hodně hluboko. Jsem. Však ty ani blatník nemáš. No. Hrob.